Tschüss. Ahoj. Je 5.7. 21. My jsme tady na Voňavce. Já jsem tady. No. To je... Hele, už nemůže. Se ponese na koni. Že? Takže tady jsme na Voňavce takhle. Což je super oldschoolová Voňavka. Říkám chlapovi dole, hele, to znám, takovýhle sedačky. Měla přesně stará sedačka na portážky. A lanovka říká, no, to sedí, z lanovky a portážky máme motor. No tak to je fakt retro. To je JK. Skrivinkus. JK Krivinkus Botanikus. Pobírají borci, jezdí na kole. Jezdí borci na kole? No. Hele, pojedeme. A tady jsou ale krásné lesy. Celkově si myslím, že to jsme si vybrali dobře.